přijeď 3, 4, mezi plyn s brzdou do 3, jde mi o kvalitu, jo, netlač na rychlost, mezi plyn s brzdou do 3, tlačná ruka, levačka zpátky na brzdu, rozjížděj, žádný nervy, nebudeme podřazovat, ještě ne brzda, ještě ne, jenom protáhni tu brzdu, rozjeď levačkou, plyn, zase přibrzdí, rozjeď, podívej se co nejdál, celou tu pasáž si prohlídni, nech tam trojku, brzda, dobrzdi si do kraje, rozjeď, znova, brzda, jenom protáhni si, rozjeď, 4, brzda, noha zpátky na brzdu, mezi plyn čistý, bez brzdy, do trojky, levačka zpátky na brzdu, je tady sníh, možná pohlídej si to, přibrzdi levačkou, ještě jednou, do hloubky si přibrzdí, rozjeď si, protáhni jenom brzdu, rozjeď, spojka 4 a hned mezi plyn s brzdou do 3. Nevadí, nevadí, někde napravíme, dej 4 a tamhle do té zatáčky mezi plyn s brzdou do 3, takže brzda a teď. Super, rozjeď, levačku na brzdu, nech tam trojku, levačku na brzdu, brzda, dobrzdi si do hloubky a trošku jenom rozjeď. Dej 4, vesnicí provrkáme. Jednou tam ujel mezi plyn, pohlídat. Ten návod na to, aby neujel, je dělat to s veškerou péčí a kvalitně. Netlač na rychlost, a to nemyslím jako samotného auta, ale i provedení. Není ostuda to udělat o půl vteřiny později, pomaleji, ale radši šlápnu na brzdu, protože když nejdřív by si šláp na spojku a začal podřazovat, tak si představ, že tam máš tu čtyřku skoro v omezovači, jak se tam má vejít trojka. Proto vždycky při podřazování jde prvně brzda, aby kdyby tam byla čtyřka v omezovači, ať tou brzdou začnou klesat otáčky a ta trojka se má kam vejít a neroztrhneš motor. Takže vždycky prvně brzda a pak začni dělat mezi plyn s brzděním. Máme před sebou ten nejkrásnější úsek. Za chvilku máme konec vesnice. Rozjížděj. Spojka 4. Levačka zpátky na brzdu. Lehounce mi tady přibrzdí, jenom cvičně. Rozjeď. Mezi plyn s brzdou do trojky, tamhle na konci. Kvalita. Ještě ne teď. Během zatáčky levačka na brzdu, rozjeď, trošku stopa, k pravý straně svodidel, přibrzdi si tady, rozjeď, technika pohledu už do pravý zatáčky, lehce si přibrzdí, dostaň auto do zatáčky, dej si spojka 4, mezi plyn s brzdou do 3, kvalita, výborně, tlačná ruka, počkej po své straně, rozjeď, nech tam trojku, levačku připrav na brzdu, teď levačka s brzdou, podívej se na mostek, dál přes to zábradlí až na výjezd, rozjeď, nech 3, tlačná ruka, lehce si přibrzdí, přidej, nech tam trojku, jo, dáme velkou brzdu s protažením brzdy až do zatáčky, ještě ne, teď, protáhni to, plyn, uber, vesnice, rozjeď trojku, spojka 4, levačka zpátky na brzdu, nech tam teď čtyřku celý ten úsek, aha, ještě jednou protáhni brzdu, aby si se trefil do stopy, rozjeď, tref se dolů na čáru, tak ne čtyřku, brzdu jenom protáhni, rozjeď, a nech tam čtyřku, dáme brzdy, jo, nech tam 4, ještě ne, stačí rychlost, teď brzda, protáhni si plyn, rozjeď a trošku ti s tím hodím, protáhni mi brzdu, aha, jen tak pro radost, super, spojka 5. Takovej zvláštní horizont, radši si přibrzdí, rozjeď 5, aha, tamhle někde v těch táhlejch zatáčkách si dáš čistý mezi plyn do 4, klidně už teď.
meziplyn s brzdou do trojky. Výborně, levačka si převezme brzdu, obejde spojku, výborně, rozjeď. Ještě ne, brzda, ještě ne, teď. Dobrzdi si plyn, vyvez to až k čáře stopa. Spojka 4. Rychlost stačí, ještě ne, brzda, teď. Protáhni si plyn, ne 4. Ještě ne, brzda, teď. Dotáhni tu brzdu, rozjeď. Znova brzda, ať se trefíš podél té stráně. A teď bude technika pohledu. Volant je sice doprava, ale ty už koukej tamhle. To je ono. Meziplyn s brzdou do 3. Do vesnice. To je ono. Jsme ve vesnici, ubereme. Když tak tady vidí zrcadlo, kdyby ti tam někdo měl jet, to auto je měl zaparkovaný, můžem rozjet. Ještě ne brzda, ještě ne. Dobrzdi si. Plyn. Spojka 4. Rychlost stačí. Levačku dej na spojku. Meziplyn s brzdou do 3. Dobrzdi si. Nech tam trojku. Levačku si dej na brzdu. Protáhni si to. Podívej se na ten mostek. Dál bočím okýnkem, případně čelním oknem na výjezd. Nech 3. Ještě ne brzda. Teď. Protáhni si to. Kdybys potřeboval zatáčce, klidně si znova na ní šlápni. Nech trojku. Protáhni tu brzdu. Rozjeď. Zase lehká brzda po své straně. Rozjeď. Zase lehká brzda. A teď bude velká. Ještě ne, ještě ne. Teď. Protáhni brzdu. Plyn. Spojka 4.